Děti, já věřím, že všechno je připravený, protože teďka budeme všichni křičet a tleskat, protože přichází Míša Růžičková. Takhle se odpoledne, ahoj holčičky, ahoj kluci, jsem moc ráda, že jste dneska přišli v takovém počtu a že si to tady všichni společně užíváte. Já se pokusím vám trošičku rozveselit dnešní náladu, ještě o něco málo, protože my se podíváme do pohádky. Mám tady trošičku tunel na pódiu, tak jestli by to šlo stáhnout, ručí mi to tady. Já jsem vám dnes přivezla pohádku, poznáte, o čem je? Co mám za sebou namalováno? Je to pohádka o Dráčkovi. Za vysokou horou, černými lesy, za mořem a možná ještě dál se jednou dračí mámě Žofce a dračímu tátovi narodil malý dráček Žofík. A jak to s ním bylo, se dozvíme za malou chviličku v písničce. Já se jenom zeptám, je to čím dál tím horší ten zvuk, jo, na pódiu. Já se jenom zeptám, máte rádi pohádky? A jaké? O princezně, o zvířátkách, o rytířích, o Karkulce? Tak ta zrovna dneska nebude o princezně, tak uvidíme, jak nám to půjde, protože já jsem vám přivezla i takovou jednu speciální princeznovskou a dráčkovskou soutěž, tak to dneska všechno společně zvládneme. A abych už nepovídala, tak hned začneme zpívat, tancovat. Kdo už zpíval dneska? Zpívali jste? Ještě ne? Tak se hezky společně rozespíváme u takové úplně nejjednodušší písničky na světě, která se jmenuje Prstové cvičení. Víte, kolik máte prstíků na ruce? 5 a na druhé? Taky 5 a celkem? 10. Tak, a jak se jmenují prstíky? Tenhle je paleček, ukazováček, prostředníček, prsteníček a ten nejmenší malíček. Nachystáme palečky a zkusíme, některé děti se třeba ještě bojí, tak sedí u maminek na klíně, tak zkuste u maminky nachystat ty prstíky a jestli to zvládneme a nebudeme se už potom bát, tak budu moc ráda, když přijdete tady blíže k pódiu. Tak já už tady mám nějaké děti, nachystáme palečky a jdeme na to prstové cvičení. Trošku ubrat hudbu, trošku, dobrý. Palec začíná, to je náš hrdina. Prsty na rukou, společně tancujou. Postavíme dům, koukáme k sousedům. Tak my si teď společně zopakujeme slova. Jak to bylo? Palec začíná, to je náš hrdina. Prsty na rukou, společně tancujou. Postavíme dům a koukáme k sousedům. Tak a teď pojďte zpívat všichni se mnou, ať je to slyšet. Jo? Jdem na to. Palec začíná, to je náš hrdina. Výborně, a jak je to dál, kdo to ví? Prsty na rukou, společně tancujou. Postavíme dům, koukáme k sousedům. Tak, paleček už dneska cvičil. Prstíčky jsme protáhli, postavili jsme pro zvířátka dům a teď zatleskáme všem kamarádům. Tak a já budu strašně ráda, když mě zapnete mikrofon na monitory, protože slyším jenom zvenku. Tak, jak jsme to měli na zkoušce, bylo to úžasné a teď ještě trošinku, no, už je to lepší. Báječné. Takže my máme rozcvičený prstíčky a dáme si ještě jednu takovou rozcvičkovou písničku. Víte, jak se jmenuje tahle ta naše část?
těla, hlava, tohle jsou ramínka a teď mi ukažte, kde máte kolínka. Tady, kde máte bříško, kde máte srdíčko skované, tady, oči, uši, pusinku a nos. Tak to zvládneme úplně všichni, někteří dokonce mají krásná zvířátka na pusinkách namalovány a my se teď rozcvičíme v rytmu písničky, která se jmenuje Do rytmu se hýbej. Zvládnete tleskat v rytmu? No, my si teď pustíme hudbu, bude trošičku rychlejší, tak se zkuste chytit. Jdeme na to. Tak a úplně na začátku budeme jenom takhle přešlapávat z jedné strany na druhou. No, pokuste si se mnou. Neslyším mikrofon. Zpívej dál a do rytmu se hýbej, zpívej dál a do rytmu se hýbej, zpívej dál a do rytmu se hýbej, kdo se přidá právě král. A začneme od hlavičky, budeme ji uklánět na jednu stranu a zase na druhou, hezky v rytmu. Zpívej dál a v rytmu hlavou hýbej, zpívej dál a v rytmu hlavou hýbej, zpívej dál a v rytmu hlavou hýbej, kdo se přidá právě král. Super, a teď ramínka, přitáhneme je nahoru k uším a pustíme je dolů. A zase hezky v rytmu. Zpívej dál a ramena si hlídej, zpívej dál a ramena si hlídej, zpívej dál a ramena si hlídej, kdo se přidá k námi král. Tak a teď kolínka, budeme hezky zvedat jednu nožku za druhou, jako když jdeme na výlet. Zpívej dál a v rytmu nohy střídej, zpívej dál a v rytmu nohy střídej, zpívej dál a v rytmu nohy střídej, kdo se přidá k námi král. A vytleskáme veliké kolečko. Zpívej dál a do rytmu si tleskej, zpívej dál a do rytmu si tleskej, zpívej dál a do rytmu si tleskej, kdo se přidá k námi král. No a teď to všechno spojíme dohromady. Začneme od hlavy, přes ramínka, kolínka. Jste připraveni? Zpívej dál a do rytmu se hýbej, zpívej dál a do rytmu se hýbej, zpívej dál a do rytmu se hýbej, kdo se přidá k námi král, kdo se přidá k námi král. Tak se hezky zatleskáme, báječné. No a teď se konečně dostaneme do té pohádky, jak jsem vám slíbila, protože dračík říše je na kraji lesa na jednom krásném paloučku, kde jednoho dne se narodil malý dráček Žofík a všechna zvířátka z lesa se přiběhla podívat. Které zvířátka se přiběhla podívat? Kdo ví, co patří do lesa? Ptáčkové, co ještě? Zajíček, veverka, jelen. Kdo ještě bydlí v lese? Kdo? Ježek, vlk samozřejmě, srnečky, zajíčkové, ptáčci, prostě všechna zvířátka. Králíci bydlí v králikárně, liška, taky tam byla, jezevec. Takže tahle zvířátka, my si o některých budeme dneska zpívat, se přišla podívat na toho našeho malého dráčka. Víte, děti, jak se přemísťuje drak z místa na místo? Má motorku nebo auto, co má, víš? Cože? Lítá, má křídla. My si teď zahrajeme na takové draky a já si vypůjčím nahoru na pódium jednu kamarádku. Co? Tak koho si vezmu? Tak tebe, pojď v tom růžovém tričku, oběhni to tady zezadu nahoru. A ostatní, kteří tady jste, Teresko, mávám ti, tak poprosím tě, chytni někoho, kdo to ještě neumí. Já jsem si teď vybrala tady nahoru, jak se jmenuješ? Barušku. Udělejte si taky dvojčky, chytněte si kohokoliv vedle sebe, chytněte si někoho za ruku, protože my se takhle budeme potřebovat zatočit dokola. Tak a děti, které jsou vzadu, klidně pojďte tady blíže k pódiu. My si teď budeme tancovat kolo mlýnsky. Máte každý nějakého kamaráda?
Jo, ukažte mi to ještě jednou, zatočte se, abych to dobře viděla. Zatočte se spolu takhle dokola a kdo nemá, rychle si někoho chytne. Výborně. Tak a teď si uděláme ty dračí křídélka, jo? Zvedneme tlapky nahoru a dáme je dolů. A když půjdeme nahoru, tak se postavíme na špičky a když půjdeme dolů, tak si trošku přidřepneme, jo? Tak pojďte zkusíme. Budeme zpívat. Křídly na nás mává, vypadá jak pták, letí stále blíž a hele, je to drak. Tak když se mnou zaspíváte hele, je to drak, tak já budu úplně nejšťastnější drak na světě. Jo? Je to jednoduché, budeme jenom mávat křídélky a točit se dokola a s tím právě začneme. Takže dráček, žofík. Dráčkovi. Moc děkuji, Barunko. Pojď, já ti tady dám ještě, mám nachystány lízátka a bonbonky, takže si tady vezmi, prosím, z košíku lízátko a můžeš pomalinku po schůdcích dolů. Vyber si, na co máš chuť. A můžeš samozřejmě, a lízátko se strašidlem si vezmi a pojď pomalinku dolů. No takže dráček nás zavedl daleko za moře do jedné dračí říše a jak byl takový malý, tak se narodil a počítal a neuměl se dopočítat, kolik má ručiček, nožiček, uši, oči, vůbec nevěděl. Takže
teď zkusíme. Ahoj! Ahoj, budeme volat za chviličku. Vůbec nevěděl, jak to teda je. Umíte počítat do 10? Jo? Tak pojďte to zkusit, jo? Kdo umí počítat do 10, jde počítat se mnou. 1, 2, 3, 4. Ahoj! Já bych prosila, až řeknu, jo? My teďka si ještě tady chvilku něco s dětmi popovídáme a pak budeme teprve volat, jo? Tak jdeme ještě jednou. Pan zvukař je popletá, ale to nevadí. Jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A kdo z vás by to zvládl pospátku? Zvládli byste to? Jo? Tak pojďte, jdeme odpočítávat, jo? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Tak a my si nachystáme 3 prstíčky a zkusíme provětrat trošinku hlasivky, jo? Odpočítáme 3, 2, 1 a na plné pecky zakřičíme ahoj. Trénujeme, jo? Nachystáme, máme všichni 3 prstíčky, jo? Tak pojďte. 3, 2, 1, ahoj! Krása, takže teď přijde písnička, u které můžeme křičet a ještě si zopakujeme, kterou ruku máme pravou a levou. Víte, kterou máte levou? Levou, tak zamávejte na mě levou rukou. To je tady u dračího táty je levá ruka a pravá. U dračí máme žovky. Teď na mě zamávejte levou špičkou nožky. Výborně, kdo to neudrží, udělá si křídelka, jo? Pravou špičkou nožky. Ukážeme si na oči, na uši, pusinku a nos. Tak, teď budeme na sebe volat ouky, kouky, ahoj, písničku možná znáte, kdo ji zná, budu strašně ráda, když budete se mnou zpívat. Budete zpívat na hlas? Jo, tak se hezky nadechneme a teď pořádně zavoláme ahoj. Tak zkusíme pořádně na hlas. Ahoj! A ještě jednou. Ahoj! A nachystáme levou ruku. Vydáme levou ruku sem a levou ruku tam. Sem, tam, sem a tak s ní zatřesem. Tancuj ouky, kouky pěkně dokola. Každý teď zavolá. Ouky, kouky, kouky. Ouky, kouky, kouky. Ouky, kouky, kouky.
zvládli, když řeknu pravou, levou, přední, zadní zvednout, když vám nebudu napovídat? Tak já si schovám ruce a teď na mě zamávejte levou rukou. Která to byla? Jo, skoro dobře. U dračího táty. Teď se chytneme za pravé ouško. Pravé ouško. Za levé kolínko. Jo, bezva. Pravou špičku nožky. Zazvoníme si na nos. No a můžeme klidně dál. Tak vidíte, jak jste šikovní, my to totiž budeme dneska ještě potřebovat. Pravou, levou ruku, my jsme to natrénovali. Jsem zvědavá, jestli to poznají maminky a tatínkové. Co, myslíte, že to poznají? Jo, oni už jsou velcí, oni už chodí. Máte jí doma, tak to je super. A cvičíš? Jo, cvičíš. Tak víte co? Já mám pro vás teď jednu úplně novou písničku, která vyjde za 14 dnů na CDčku. Byl z ní žofík, teď z ní bude jedna písnička a pak ještě dvě. Máte rádi strašidla? Máte, jo? A bojíte se strašidel? Nebojíte? A jaké znáte strašidla? Ducha, co ještě může jít? Kostra, čarodejnice, Baba Jaga, kouzelník, že jo? Tak. Potkali jste tady v tomhle pohádkovém lese nějaké strašidlo? Potkali? A jaké strašidlo spotkala? Ježibabuní, čarodějnici. A nebála ses? Nebáli jste se, že jo? Tak víte co? My si teďka zase uděláme dvojčky. Já si půjčím nahoru Teresku, oběhni to. Pojďte zkusit se mnou začarovat, jako to dělají kouzelníci a čarodějnice. Takhle čáry máry fuk. Výborně. Tak já si tady půjčím na tuhle písničku Teresku, kterou znám, ona to se mnou totiž natáčela na DVDčko, které plánujeme, že vyjde hned někdy po novém roce, možná už snad v únoru. Tak my to máme lehce nacvičeno, ale vůbec to není těžké, protože my si takhle dáme tlapky a takhle se zatočíme. Zkuste to, takhle naširoko, jestli to půjde. Jo. Uděláme čáry máry fuk ještě jednou. Čáry máry fuk, teďka takhle začarujeme. Uděláme z žáby princeznu. Že jo? A budeme zpívat o strašidle a jejich mejdanou čarodějnickém. A potřebujeme k tomu ještě vyskočit, jak to jde nejvíc. Pojďte zkusit se mnou a hop. Výborně, ještě jednou a hop. Krás. A naposledy všichni a hop. Tak, hlavně ne, Teresko z podia, jo? Vydrž mi tady celou dobu. Tak, jdeme na to, jste připraveni? Strašidelný rej! Strašidelný rej, do tance se dej. Strašidelný rej, strašidlu mě hej. Strašidelný rej nacvítá, tamhle za lesem už svítá. Čarodějnic pár lítá, strašidlu mě někdo svítá. A jestli se nebudeš bát, kouzla a čáry každá, můžeš se smát. Pan kouzelník
vezmi si sladkou odměnu a můžeš spolět domů. Tak to byl strašidelný rej, plný strašidel a čarodějnic. No a já mám teď pro vás hádanku. Kdysi dávno, když žili ještě draci, tak také žili zvířata, taková velikánská, největší na světě. Dnes už je vidíme jenom v parcích. Jak se jmenovala ta zvířata? Dinosauři. Kdo už byl v dinoparku? Tady jste? Jo. A který se vám nejvíc líbí, ten dinosaurus? Ten, který leze z vajíčka, jo? A já znám jednoho, který má strašně dlouhý krk. Nevíte, jak se jmenuje? Jo, dlouhokrk vlastně, ano. Ten je taky moc hezký a je mu podobné jedno zvířátko, které můžeme vidět v zoologické zahradě. Žirafa je to. My si teď dáme hádánkovou písničku. A po téhle písničce, když budete vidět, o čem jsme zpívali, tak budeme rozdávat bonbony. Máte rádi bonbony? Jo, hurá. Takže, koho si můžu počít na pódium, kdo se hlásí, kdo tu nebyl ještě? Tak, pojď tady ty, v zeleném tričku a ještě jednu holčičku ve fialovém. Oběhněte toho, prosím, opatrně ze zadu po zvucích. Já si vás budu teď brát postupně, jo? Vždycky někoho na pódium. Ostatní kamarádi tady dole si zase chytnou někoho za ruce, protože se budeme trošinku točit. Ahoj, jak se jmenuješ? Evička, ty jsi? Lukášek, tak Evičku Lukáše postavím tady k dračímu tátovi. A ty jsi? Eda? Říkám to dobře. Tak a my si zase budeme takhle točit dokola, jo? Zkuste to, Evičko s Lukášem. Dejte si ruce, zatočte se. No a ostatní dole budou dělat to, co my. Jenom si natrénujeme ten dlouhý krk. Zkuste takhle vytáhnout ruce, Edo, nahoru. Jo? A koukneme na jednu stranu, na druhou. Paráda. Tak, zapneme mozkové závity, abychom věděli, o čem zpíváme, protože pak už mám tady nachystané ty bonbonky, já mezi vás zaběhnu dolů, budu vám dávat otázky a vy budete odpovídat, jo? Takže písnička je plná zvířátek, tak dávejte pozor, o kom zpíváme. Roztleskáme a hádej, kdo to je.